Čau, to je tady ke Michal a Cynika 123. Ahoj. A vítáme vás ze serveru Game Team, ze hry Dragons, no ze hry spíš minihry, aby jsem to nazval správně. Z toho mě tam posledně někdo osočil, že jsem to že nemám správný název, takže z minihry Dragons. A Cynika mě napsala na YouTube, jestli si s ní nezahraju, bylo to tuším pod poslední survival se Zekirem, takže jsem se rozhodl, že ano, dal jsem jí Skype, takže jsme se domluvili na dnešek. A chceš si nějak představit mým fanouškům? Nevím co, ne, dobrý. Jsem prostě... A nevím co, nevím. Tak se nějak představ, něco o sobě řekni pár vět, dvě, tři věty. Tak jo, takže... mám taky YouTube kanál, Cynika 3 a je mi 12 let. A ráda natáčí Minecraft, nebo skoro pořád natáčí Minecraft a to tak asi všechno, no. Jo. Její kanál bude tady v popisku videa, tak čili já si pouštím stopky. Dneska máme úterý 28. července, půl druhý odpoledne. Taková moje tradice, vždycky řeknu datum. Tak natáčím. Tak jo. Tak asi můžeme jít na to, si zahrát. Dal bych tak dvě, tři hry a uvidíme podle potom času, ne? Ano, uvidíme podle toho času. Tak jo. Neuž nějak než 30-40 minut bych to nedával. Mm-hmm. Takže pojď sem a tady zmáčkej tak shift. Jsme již tak ve společný arévně. Kdo jde tady? Teďka a. Musíme držet shift a jít na tu zlatou kostku. Okay. A až řeknu teď, tak ten shift pustíme naraz, jo? Mhm. Raz, dva, tři, teď. Jo, ok, připojilo. Jo, a jsme tady společně. Už je tady všechno vidí, to snad ne. Ještě nic nevidím. Ne, já už tě tady vidím, že jsme tady. Jo, vím, ale jak mi to ještě... Jo, veď, tak už to... Na GameTeamu jsem nehrál moc Dragons. A tak tady to je zrovna taková mapa. Řekl bych pro začátečníky, takže to bude v pohodě. No. Spíš na Mineplexu hraju. Ne Mineplexu. A jo? A jaký občas na Mineplexu hraju, tak... A ne, tak kam jdeme? Já bych šel tady takhle přes ten most, někam tamhle dozadu. Tak jo. Tam se mě to posledně, když jsem hrál, osvědčilo. Ještě máme 18 vteřin. Kolik je tady lidí? 10? A se hnedka neumřu, to je iba škoda. A? Už to začalo? Ano. Aha, tak se takhle, jo? Okej. Okay. Ovce. Ovce, to bylo dobrý. Taky to mám natočené. Já taky no. Dragonky. To je nějaká velká mapa. Je no. A na tom game teamu je docela výhoda, že to poměrně málo laguje. Třeba vím, že na Mineplexu se občas ty draci lagujou, že by to ve vzduchu a to. Je no. Ježíš. Tvůj drak. To chvíli se to zalaglo spíš mě. Jo. Jo. To je nic a najednou, ježíš, a vidím to tady díru. No, ty jsem si koukal přes ty dveře a takový drak, jsou tu dva, nebo tři už dokonce. Tři, no. O. Já už tak hlídám tady spoza čestek, to vypadá. A ta sekirka se můžeš přitahovat? Jo, pravím a vyhodit je to jakoby nahoru. Jo, ok. Tak já aspoň třetí chci být. Mhm. Ach, dobré. Dobré. Dobré, tam je nějak náma, bacha, tamhle to možná. Jo no. O. Málem to. Pozor! O. Dobré, dobré, jsem tu. Přežil jsem. Žiješ. Já takový vedle tebe. Tu. Bacha teďka možná, bacha, bacha, bacha. Uf, vidíš. Jo, jsem tam chtěl jít. Ne, táhni. Už pryč, počkej, pod náma jsem z bloku, už není. Asi, já nevím, jak to vypadá přesně pod náma, ale... Pojď co kýta, co kýta, bacha, teďka poletí. Jo, žiju, nebo přitáhla srdce. Já taky, ty, tak teď to bylo hodně těsný. A teďka ano, nějaký tak... UTF. A tu si. Nahoru, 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 tudy. Tak tudy asi ne.
Tak počkej. Bacha, jajka poletí. Oh. Hej, čekejte, draci, já mám jenom 3 srdíčka, abych to náš přežil. A už jsme poslední dva, jsme tady sami. Že? Jsme nějak cítili. Oh, jojoj, na. Žiju, já taky. Okay. 2,5 srdíčka, ale žiju. Já 3,5. Žiju. Oh. Ne, nežiju. Vydal jsi to. A jo, 2 srdíčka. Tak to máš dobrý, no. A když si klikneš tím za tým koněm, pravým, tak tam si můžeš vybrat. Infinity, já si vezmu toho Infinity lučišník. Já taky asi. A co můžu trošku bránit a chvilku počkám, až mám 3 srdíčka. Ok. Ty počkáme. To mělo by to být, že vždycky, když se odpojím z arény, jak by mě to mělo vyhýlovat, než ještě musím půl hodiny čekat. Yoda 0-10, tady někdo je. VIP. VIP. Dobré, no. Můžeme jít. Taky. To už se stihnu, takže zase před schodama shift. Takže. Můžeš počítat asi? 3, 2, 1, teď. Jo. Jo, jsme tu. Jo. Ale jsem tam je 2. O, oh, to je zase tady ta mapa. Zase to stejné? Tak nevím, kdo na to stejné místo, kde jsme vyhráli. Tak to bylo tady. Myslím, že to byl tenhle ten. Jo, tam je ten maják. Nebo co to je? Mm-hmm. Já tomu říkám diamant v kostce, ale to je jedno. A tady u těch, tady jsme tady. Tak, dobrý. Jo, u čistek. Mm-hmm. Ajka se můžu bránit, mám luk. Já taky mám luk, ale ne. Taky. Dobré, za minutu to začne. Chvíličku, za 45 sekund. Jo. Op. Daněk 23.03, to jméno to vím, že s náma hráli poslední, tady s náma byl. Ne. Jo, to si pamatuju, to Nick. Jo, nebo to nějaký podobný, vím, že tady taky nějaký Daněk byl. No, zavřem tě, tak je to nejlepší. Deset vteřin. Hej, běž to odsáď, kurňa. Víš, je tady hodně lidí, tak je malá šance. To ne, oni se budou všichni. To ne, tak tady nebudu. Tak jdeme. Dobře, ne. Tak tady musíme zůstat, že už jsou tady draci. Ojoj, bacha, most. Já tady rodí zůstanem už. Tak teď nevím, jestli jsem se trefil, ale bacha, drak možná přijít něco zadu. Koho schodili? Jednou schodili. Proč jsem trefila do kovadliny? Šíp. Nedušima. Kde jsou? Teď tu nejsou. Já ještě chvilku počkám. O, letí. Zásah, hezky. Zásah, jo, zase. Bacha. A musíš 10-8 vteřin, myslím, počkat, než se ti to znovu nabije, což je taková nevýhoda. Aha, říkám si, proč mi to nestřílí. Nyní můžeš využít svůj kit. Jo. Oj! Medra. Tak teď jsem teda udělal pěknou hovadinu. Co? Tancoval a nekoukal jsem za sebe a mám jsem se letěl. No, mám si, ano. Já jsem neviděl, že to tady je rozbombardovaný už. Ne? Ne, já jsem to buknutý. Ne? Kde? Tady bude v díře, jo, dobré. Ale okay. Bacha pod náma je díra, či vyšel malinko sem, tam je díra hnedka. Jinak by tady. Já už jenom ten jeden blok a je tam díra. O, tady, to už tady je dobře rozgrifovaný. No, že tady máme dobrou rozhlednu. Mám schody nahoru. A protože tady už není díra, takže tady si neprestříle. Není, já jsme toho jsme trošku krytí, ale nic není vidět, to ne, tady nebudu. A tady ne. Tady taky ne, jedu tady normálně dolů. Jo. Oh, drak, dobrý. Kaj. Tam byl, tam. Ale potom šel tam někde. Ještě nějak hodně nespadlo. Pro ně. Spadlo. Zatím. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zatím. Já si to už dopočítám, bacha nad náma drak. Vidím. Otáčí se.
A dobrý letí nahoře, ten vezme budovu. A Daněk je nahoře zase, jako předtím. Ketoman. Takže se nejdou odstřelovat ty navzájem, tyjo, hráči. My jsme ho hnedka stýstili. Už padnu. Dobré. Jsme tu sami dva zase na ostrově. Ano. Ej, bacha. Dobré, ten by nás vzal. Dobré, tak já už padám. Aha. A to bylo úplně těsné, já ještě žiju. Jo. Sakra, nemůžu spektátovat, tak to je jedno. Nemůžeš? Ne, tady to není jako na Mindpaxu, škoda. Tak ještě čekám na tom spawnu na začátku. Tak na prčky. No, na to je to nějak hodně teďka, draku, opravdu. A kolik vás tam ještě zbývá? Ještě 4 tu jsme dohromady. Mhm. Ale je tu víc a víc draků, že nestíháme nikoho střílet. Dobrý, otočím se. Tak. Dobrý, jo. A já tak čekám. Žiju. Úplně nám úplně do očí. No dobrý, jsem mrtvá. A jo? Úplně do mě. Tak jo. Tak můžeme jest. Zase ještě? Ano, jo, ano, můžeme. Tak jo. Hop. A hráno něco málo před 10 minut, takže pohoda ještě. Mhm. Takže 3, 2, 1, teď. Portuj. Dobré. Jo, okay. No. Nejde to ta sama, jo, je to trochu jiný, je to jiné. Je to jiný, tady to tady nebylo ten mlej, nebo co to je? O, ten mlej nejhustý, to se možná postavit v survivalu, to se mi líbí. Uh-huh. To se mi hodně líbí. To je hustý, počkat. Já se vrátím a to si udělám screen, to se mi fakt hodně líbí. Ještě je stejně čas. Ještě ani není 6 lidí. Hmm. Jedna, dva, tak mám ho. A ten spawn máte dobrý, jak stavíte. Jo, děkujeme. Teď už to máme hotový, takže jestli chceš, jaký potom můžu dát save ke stažení. Jo. Už to je na ulož to. OK. A děkujeme za pochvalu. Jestli chceš, tak se k nám někdy můžeš připojit. Na tom světě. OK, není problém. Ale je to tam přes hamači. Já mám hamači. Jo. Klasický bucket server to je. Jem. Probugnu se, a už to opravili, škoda. Tady byl dřív takový bug, že se, když byl tak na servu, že se, a zničilo se listy, jak než se vám bugnulo. Aha. A tady vevnitř je žebřík, tak. To jasně. No, tak je tady jenom jeden, počkej. To ne ještě. Já jsem si nedal ten kit, jsem si nedal. Já nevím, jestli jsem si ho dal, co to je. A tady se dá dostat na strom, ale hodně mě to ubere, ale ještě se stejně neodpočítá. Cože, já jenom se někdo zabil? Aha, už to musí ukončit. Dobré. Ne, žijem. Jo, jsme na stromě. Hej, co to takhle? Hnedka není, dobré. Hej, já tu dýně, kde ty dvě dýně? To vypadá divně. Proč tam jsou ty dýně zavřené? Kde? Adek. Tak to nevím. Ne, prosím. A nevím, co to má znázorňovat. Počka to ne, jsme tady sami dva, tak. To ne, co to tu? Co to zase zkoušíte všichni? Ne, nespadne, nebo nám nedáme lobby. Tak jo. Ahoj na lobby. Ujuhu, ano. Au, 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 au. Dobré. Tak jo. To, že se nedalo, to jsme tam čekali zbytečně dlouho. Mhm. Tak počka, kit. Jo, učišník, ten se mi líbil, to bylo dobré. Mhm. Několikrát jen to zachránilo. My taky, no. Může? Jo. Raz, dva, tři, teď. Portuješ? Jo. Jsem to? Já taky. Jsou tady zase 4? Mhm. Tak. Víš, kaktus. Malý. Kaktus. Ježek. Je, ještě to tady je počkat nějaká. No nebo co to bylo. A kde půjdem? Nepůjdem ten mlín? Nebo tady. Ten mlín? Nevím, nevím. Počkej, no tak to mlín, ne, tak tady ne, tady. Nic neuvidíme. Škoda. A kdyby to vedlo nahoru k té vrtu, tak by to bylo dobrý.
Ano. Jak to tady vůbec vypadá celkově ten ostrov? Tylo, to je jaký malý, to ne. Ale ještě 30 vteřin. Ještě ty Netýra. slepice. Netrefím, ale škoda. Počkat, proč mám 6 vajec? Tak kde půjdeme? Tak počkej, tak půjdeme. A, kuřata. Tady půjdeme. Tam. To je přijde takový, Sorry. no, to asi tak nějaký není, tak jdem. Počkej si. A Tady tady, tak jsem. je. Jablíčka. Prospadnu. Odskočil dolů. Asi jo. Jako viděl jsem, že skočil dolů, už to i napsalo, že umřel, ale... Já jsem to taky viděla, no. O, to jsou hustý stromy, co to je? Co je to červený? To červený Jablíčko. chci. Jablíčko. To jsou akrobouky jablek? To vidím poprvé. Bacha. Já. Pede. Oj. A zrovna musí sem. Kde je ten drak? Ne, trochu zmizel. Protože je tma, je noc. Nevím. Oj. Dobře ho to vystřelilo nahoru. Protože tady je, tady jsou Bacha, dva za teďka sem náma. poletí a já nevidím přes tyhle ty. Ten nás podletí. Já si počkám, až poletí přímo proti mně, do té doby nemusím střílet. Letí. O, toho to dobře vyhodilo. Dobře on. Tak jo, kde jsou další? O to teďka nějaký bug, teď se nám ty draci nějak bugují. Dívej na tu díru. Vidím to, já jsem viděl, jak tady prolít. Ale teď jsem toho draka ztratil, to se mi Pod nelíbí. náma je. Pod náma už byl. Jo. Co se bojím? Kde jsou ti? To je, jich umřelo nějak moc. A, ten někdo žije. A myslím, tam je celkem v Pozor, pasti. pozor. Aha, dobře. Odbočuje. Dobré, vidím. Tam je někoho. Aha. Dobré. Asi záchrana. Nestřelejte do něj, ještě změní směr proti nám. Takže vystřelit jedno. To jsem se naučil. Bacha, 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 teďka tady nebudu. No, já jsem nestihl uhnout. Já Pena. žiju. Jo, máš dobré. Au. Ne, fakt jsem vám spadla. A kolik vás tam ještě? A čtyři. 4. Tak pohodě aspoň třetí. To je pěkný potom. Je. Au, co bylo z... Já mám půl kose, já mám půl srdíčka, nebo jedno už mám. Rodě. Máš aspoň nějakou dobrou pozici? Ne. Tady jsou jako zbytek asi, jo, už nás tu jsou tři. Dobře, ty. Ale, já, ta, tady na tom ostrově nikdo není se mnou. To máš dobré, to budou všichni na tom velkým. Asi jo, no. Kde jsou? A třeba, ani by se mu nemohla přejít na druhou stranu. Už tam ten most ani není. Ježíš, to úplně. Jsem mrtvá. Fakt? Kolik Jo, vás tam ani ještě ne. zůstalo? Jsem druhá. Dobře, ty. Tak Můžeme ještě? jo. Jo, můžem. Jo, tak Tak jo. Shift. jdem. To je ta žlutá kostka tady. Tři. Tři, dva, jedna, teď. Teď. Jsem tam. Já taky. Jsme tu tři. Jo, to zase to stejné. Proč máme vždycky dvakrát stejnou? Nebo dvakrát stejnou? Nevím. Ale já jsem si kouňa nevzal ten kit, to mi štve, tam to jsem zapomněl. Co jsem vzal? No tak já budu mít aspoň tu sekírku. Aspoň nemůžu mít i sekírku, když ne rukem. A kde půjde pendika na jiné místo třeba, nebo? Jo, to já vím, že tady jsou jenom dva ostrovy, to je nevýhoda. Nebo, jo, jsou to jenom dva. Sakra. Takže ale vyskočíme, nedá se to vyskočit třeba někde. Nejde. To je škoda. Ne, to je daleko, to je 1, 2, 3, 4, to je 6 bloků, to ne. Ale tady můžem. Nevím, že si pomůžeme. Jak se držel někde kolem prostředka, že tam je ten ostrov jakoby největší, jak, no, největší, nejsilnější. Co je Na dole? vejšku. Tam nejdu dole, dívej. Takže si myslím, že si pomůžou. Draku letí do nás, sejme tam, ani nám nemají kam utíct. Já mám napad třeba tady. Jeden. Ale stěžuj si. Mohl si dopadnout hůř.
Nebo já nevím, kde je. Nevím, já vůbec nevím, kde. Počkej, nebo to je Tak. nějak vyskakovat. Vyskakovat A, nahoru. ale já ten kit mám. Já mám Wow. luk. Jo? Já Mám. jsem vím, že tak jdeš si. Bacha drak, bude v pozadí. Oh. A kde půjdeme, nemáme. Bacha, bacha, bacha nad náma. To mám tady třeba. Jde si. Utíkám. Tady. Jo. Tak jdem na ten ostrov. Takže. Takže můžem? Bacha. Jo, rychle. Ale rychle musíme. Já Uf, jsem tak tu. jsme. Jo, dali jsme. A on odešel. O. Oh. Dobré, ten to otočil. No, to zmizli. Bacha, teď jsem letí. Ne, já jsem se netrefil. To taky ne. Ještě ne. Pět, čtyři, tři, dva, jo, a ten to ostrov potom. Oh, chtěla jsem říct, že Ještě ten jsem to. couvnul. Ještě Já jsem couvnul. jsem To je chtěla říct, nějak že znám. ten. No. Chtěla jsem říct, že tento ostrov je nějaký hezký, že jako žádný drak a taková díra už to je. Jo, to jsem couvnul, tak, bacha, jsem poletí někde. Ne, tam je. Dobrý, Nevím. otočil to. Já bych, že utočil hlavně na ten velký. A byli tady dva Tady je. draci. Oh. Dobrý. Ne, počkej, on se otočil tam k nám. Ne, ne. Dobrý, bacha, bacha. Couvnul jsem, ale proč to utočil, ty už tady byl, jsem couval. Jo, a mi se stalo, že takhle mi tady na mě úplně tak letěl a já jsem nechtěla uhnout. Tak potom jsem měla čtvrtý místo, tak ten třetí. Kámo, Okay. nevíš si, já skočil to, tam dřevo. Parkourista. Tam jsou jenom zase pět. Čtyři. Čtyři, dobře, to dáme. Oh. Já si počkám, než to otočí. A ne, jsem. Jeden druhý, tam. Tady je. Oh, pod náma mám. Jo. Otáčej, otáčej! Vezmi to trošku. Bacha, bacha, bacha. Zrušení do. Nevím, ale mám teďka z toho chutí na ten velký ostrov. Tak. Tak Bacha! můžeme ještě. Žiju. Dobře, Ale, ty. nedostanu se ven. A jsem mrtva. Fakt? Ano, Tak už nevím jsme tady jak. jenom dva. Jsme tady jenom dva. Nevím. A ten druhý běží na ten velký ostrov. A já nevidím draky. Dobré, tady je jeden. Já jsem se netrefil. Jak jsem se do něj nemohl netrefit? O, ne, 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 ne. Kurňa, jsem mrtvej. Jo, no, tak Druhý jsem jsem si skončil. druhý. Druhý jsem skončil. Tak já se vezmu zase ten kit, ten se mi líbí. Tak jo, počkej, tak se to. Tak jo, takže ne, maličku. Polehoučku. Takže tři, dva, jedno, teď. Portuj? Dobré. Jsem tu? Taky. To je to stejné. Ach jo. Počkej, oh, jo, takovou nechci, mi to nebaví vůbec, jsem tam přijem Ne. na pet. Ale počkej. Ej, jsou nějaké dávky, já tady zavřu Aspoň a já. vajíčka. Kolik? Jedno kuře? Jenom? Prýli? Ty se mi Počkat. vajíce do kuře? Ať já chci jít ven, hej, to je moc. Počkat. A. Sem? Hej, necháme se teď. To ne, tady nebudu. Tady to je moc blízko kraje, tam nechci. A kde půjdeme vlastně? Tady je lidí. Ještě to se kde musíme tak třeba tady kde? Tady nahoře a tady Naklady. no, já nevím. A jen tady zase tím zůstane a pak se když tak uvidí, že možná zase půjdeme tam. Jo. Tam Pokud mohla by tady se nebude. rozdělit mapa. Mohla, no. O, bacha. Drak. Zásah. A nevím, Počkej, jestli se jsem si otočil. pomohl. Nevím, jestli jsem si pomohl. Ne, ne, A ne. ne. Ne, já se nemohu vystřelit. Já se nemohu vystřelit. Bacha, bacha. Ne, pryč, pryč, pryč. To teďka mi Žiju. to dobře propuklo. Ne, já ne! Konec? A jo, jo. No, tak já si za chvilku za tebou, protože... tak já už letím taky. Tak to Okay. bylo hodně rychlý. No, to bylo hodně, ano, přesně tak. Takže kit, infinity 1. Já jsem Zkusy. taky. Tak jo. Tak. Ale tučňák. Co to dělá, jak
Jo, tady má teplo. Že? Tři, dva, jedno, teď. Jako. A konečně jiná mapa. Zima. Počkat. WTF, tady nejsou žádný postranní ostrovy? To ne. A ještě nás tu je tolik. Však jo, proč by ne? WTF. Kolik tady je lidí? Ovoce. No, dej mi nějaký ovoce, co? Nemáš. Není. Co to bude? Jabka třeba. Došla, jsou zmrzla. Je Bacha, dravce už, bacha, co? bacha, bacha. Já žiju. Bacha. Já tež, teď tady projdu kousek vedle mě, ale já nevidím žádnýho. Jo, já jsem si říkal, že mám ten hluk. Proč ho nemám v ruce? Se bavím, že zem. Opatrně, opatrně. Jedu raději tady za tebou, tam nejsem moc bezpečí. Já nevidím. Bacha, tam je za náma, Tam za za náma, náma, tady, za tady. náma. Dobrý. Ten bará. Ještě za před chvilkou bolce. Bacha. Kolik má hat nohou? Otefo, co to je za otázky? Otoč se. Číš. Ne, otoč se, říká. Já myslel, že mluvíš na mě. Ne, Oh modrákovi. shit. Pozor. Dobré, zatá. Bacha, letí jsem znovu, letí jsem znovu. Tak teď se mi to trošku bouklou ty draci. Oh, Ježiš, dobrý. To se Nežijem. připadá, jak kdyby byl znova Fendův na podzim, když jsem zabíjel svýho draka. On taky kolem mě takhle furt lítá. Oj, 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 oj. Ne? Pojď sem. Pozor, Tak, jdem na teď malo. to byl dobrý bug. Tak Teď jsem ho si... mohl, bacha. Teď jsem mohl toho draka, bacha, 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 ten toho točí. Tak se sami trfila na něho. Já jsem se do něj trefil. Jo, jim. Je to nějak hodně trafu, že nestíhám. A velký náhrozně se mi taky bugujou, když jsou poblíž sebe. A kteří jsou který? Který je který? Zásah. Bacha, Oh. chce. Ne, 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 co to bylo? No dobré, tak Žiju. teďka to bylo hodně dobrý. Teď Já jsem ani žiju, ano. nevěděl, co mě zabilo. Já jsem mrtvá, což já jsem teďka přefukl půl srdíčka. A mi to ne... Počkat. Aha, Co my pak? se to... Já jsem úplně až na spavnu. Úplně. Úplně. Takže to bylo to. Jo, byl jsem na tom serveru, doufám, stejným. Jsem Jo, viděl. Hakem. jsi tu dobrý, vidím tě, jsem za tebou. Já jsem opatrně, jinak mám jenom mám půl srdíčka. Nebo dva, dvě srdíčka už. Tak počkáme Tak jo. chvilku. Tak jo. A vidím to tak, že dáme asi poslední hru teďka a už tady to video ukončíme. Tak čtyři. Než si počkám. Já musím... Já se zatím vezmu kit. No, to bude nápad. Lukostřelník. Už dobrý, ještě mi chybí 4 srdíčka, to už je dobrý, tak pojď. Tak jo, tak jdem na to. Tak 3, 2, 1, teď. Teď. Dobré. O, ne, hodně tu je. A co se tady ta samá mapa zimní? Že jo, dneska dvě stejné, potom zase dvě stejné, jinak zase jako dvě stejné. A pak zase, to Tam se nedá nahoru. tak kde půjdeme, pojď tady nám co nás zničit. Na Kde? strom by to bylo dobrý, ukáž. Dobré, jsem na stromě, ale moc jsem se nepomohl. Ne, to je zrovna... Bacha, jsou tu, tamhle jeden. No, teď se mi to zrovna musí spadnout na 5 FPS, jak to ne. Kurňa. Uf. Tak jako, ne, že by se mi to lagovalo, ale laguje. Je škoda, že tady nedají světlo. Co to mám v To jo. Já přes ten strop. Bacha, za náma, za náma. Wow. To tebou je taková díra, tak bacha. Oh. Žiju. Fakt? Já jsem tě nějaký to úplně odstřelil na druhou stranu. Já taky žiju, ale...
Ne, ne, jak Ale... dlouho. Že kolem je tady asi 8 lidí teďka. A tam si už tě vidím. O! A já nevím, kde jsem vůbec já. Díky za ten plot! Nebejt plotu, tak už jsem dole. Fuu. No dobré, bacha. Letí tam, letí tam. Já vidím, ne? Já mám teďka tady jeden Ne. blok jenom. A já mám 2,5 srdíčka. Ahoj, jsem tady nahoře. Já jsem tady dole. A to Obacha mi za dole tebou. něco děje. Tady něco dole je, dívej. Tady dole by možná mohl být trošku chvět. Všichni by tady A tady nahoře. je... Jo, lidi, tady něco je dole. Co tam je? A jo, vidím. A nechci tam skákat, páč mám. No, tak já jsem mrtvej. Nejsem, srdíčko. Teď jsem mrtvej. To je TNTčko. Aha. Hráči budou přesměrováni na druhý server. Restart za 10 až 15 minut, takže... Umřela. Žiješ? Ne. Já trošku prolítnu drak. Počkej, mi to první toto. Hlavy, tak jo. Dobrý si tu. Tak to ukončíme. Tak jo. A nevím, kolikátej jsem teďka skončil. Děkujem. Můžem? Ano, můžem. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, že jste se u něj moc nenudili, vy teda rozhodně ne, bylo to dost akční. Ano. A párkrát se vám povedlo i vyhrát, nebo aspoň zůstat třetí. To bylo dobrý, že jsme, ne, že jsme úplně takový lami. To je pravda. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek koučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy, ahoj! Ahoj.